když je nepodporuje už jako nikdo jiný než lidi, tak kdo to má pak jako udělat? Samozřejmě by bylo skvělý, kdyby to fungovalo všechno tak, jak má a ta podpora prostě byla už daná státem nebo já nevím kým, ale je to i proto, že prostě spousta lidí se narodí prostě spokojená, šťastná nebo nemají žádný jako průšvih nebo něco a spousta lidí takový štěstí nemá. Tak to minimum, co můžou ostatní lidi udělat, je nějakým způsobem pomoct aspoň trošku těm lidem, kteří takový štěstí třeba neměli. No.